rodinný život. Co? Co? Ty tě s nima nemůžu nechat ani pár hodin. Co děláš? Vždyť se nic nestalo, snad ne. Nie je vždy ideální. Kdyby se s ní nepostaral ani den. Klidně týden. Tak. Tenhle je poslední, jak se rozdělte. Martin a Venuše. V neděli o 20. na WAU.